Ahoj, jsem jsem hlásí Dr. Z s dalším dílem z Hry Kingdom to Crowns a DLC Northlands a my tu máme portál před námi, portál, který ale, na který ale útočit nebudeme teďka. Asi, budeme, nebudeme, mohli bychom, tak proč ne, máme tady lidi, nemám lučišníky, zautočit, já nemám peníze, fuck, jsem bez peněz, počkej, já nemám peníze, my jsme úplně bez peněz. Jo, tady už jsem poslal farmáře, aby farmařili. My fakt nemáme nikdy žádný schovaný peníze, jako... něco ve stylu, jako proštrachali jste i gauč a podobně. Koukli jste se pod sedačku v autě. Není tam... Obrátili jste kapsy u všech tepláků. Nemáme peníze. Což je nejhorší, že já nebudu moc teďka využívat... já nebudu moc využívat portály. Protože portály jsou... jsou drahé. Možná... možná budeme muset opravdu odjet. Což bude docela pitomý, protože budu muset stavět znova... budu muset znova stavět loď. No teoreticky nebudu muset znova stavět loď. Protože... protože už nikam nemusím jet, čo? Nebo plout. No. Takže uvidíme. No ano, pravda bude taky, že uvidíme, jak... jak teda... to dopadne, ta hra. Když vlastně dokončím ten poslední portál a ty ostatní budou zbývat ještě. Těžko říct, ona mi přijde, že ono to vyhazuje tu statistiku, ale ono to vyhazuje statistiku vždycky jako v rámci jednoho ostrova, že jo? To není jako statistika celý hry, ale asi to nebude žádná jako, že vyhráli jste a jedno, že jsme nezničili ten portál, ty další portály na dalších ostrovech. Ale spíš to bude prostě další jenom statistika dohraného ostrova a dohraj ten zbytek, no. Tady co? Tady něco hrozí? Tady vypadá, že nic nehrozí. Počkej, tady vlastně už ani nic hrozit nemůže. Tady už vlastně ani nic hrozit nemůže. Vybereme drahokamy a uložíme je. Já tady nastavím ty keře, ty jsou nastavený, dobrý. Teď já bych rád přesunul tuhle sílu doprava. To by bylo fajn, no, ale smůla. Lidi naverbovat by bylo taky dobrý, že jo, to taky nemůžeme. Ty kočky se tady množejí normálně, jsou tam dvě. Co to je? Tak. Kdyby mě zajímalo, kolik nám ještě zbývá dní v té zimě, asi hodně. Kolik vlastně má být dní v zimě, teď už nevím, už jsem to zase zapomněl. Má nějaký 192 nebo něco takového? Tak. Tím posledním už to spustíme na vodu. Pokud se nepletu. Poslední dva zlaťáky spustí loď na vodu. No, já upřímně, já musím koupit nějaký lučišníky. Takže šup tam s tím. Po tebe potřebuji peníze, ano, tam nám utík, tam nám to klesá. Potřebujeme je na druhou stranu. Poslat, nebo doufat, že tam dojdou, což nikdy, člověk nikdy neví, jestli tam opravdu dojdou. Tady máme ty dva žebráky, no to já bohužel jako nemůžu úplně nikam teďka posílat, nebo platit je asi, řekněme. Koupíme nějaký... já nemám vůbec lučišníky tady u těch. U těch joudů.
Dobrý, ale tady jsme se ubránili, respektive my jsme vlastně minule asi přežili tu... Je, ono už je noc, ježišmarja, ono už začíná noc, ty bláho. Vy běžte. Nebo aspoň jednoho teda koupíme možná, proč ne. Ne, dobrý, ty jsou už... Wow, hromy blesky. Zimní bouře. Kde mají tyhle rytíři lučišníky? Mají jednoho lučišníka, teď tam běží druhej. Kde jsou jako další? Teď se přetvořil třetí. No pejz! Hej. Jo, tady jsou jako lovci lučišníci, ale ty se neměněj. A teď se přeměnili další dva. Ty stávající se neměněj a ty nový teprve... Ty nový se teprve měněj. To je zvláštní. A farmáři, dobře farmaří. Ještě lepší by bylo, kdyby teda zůstávali tady hoši. To by bylo velmi jako super. To by se mi velmi líbilo. No ale i tak mám jenom pouze kolik těch lučišníků? Velmi málo. Ty stávající tady se prostě nechtějí ne a ne zmínit. Tohle musíme zadat na sklizeň. Hned jak porazíme tu vlnu. Možná i dřív, jenže dřív já tam nedojdu. Protože... ono jim bude strašně... Ne, on je unavený! Ono jim strašně bude dlouho trvat, než tam dojdou ty farmáři, protože oni utíkají zase na začátek, že jo? Já tam mám zeď jednu zbouranou. Tak, zkusíme to takhle nějak pozdržet ty. Ten boj tady náš. Tu obranu. Či tohle musíme sejmout bleskama, doufám, že už jsou obnovený, ano už jsou. Tak pojď, bum. Oh my god. Teď půjde vlna. No, já se budu bránit spíš tady asi. Protože tohle je strašně daleko, ta zeď. A ta by nebyla dobrá. Kdyby mi ji zničili. Tady mi zničí zeď, stáhneme se, tady mi zničí zeď a stáhneme se relativně ne zas tak daleko. Já musím využít portál. Nedá se nic dělat. Potřebujeme rychle naverbovat lučišníky, protože zdá se, že ty stávající se nemění na rytíře, nebo na ty pro rytíře, a jenom ty nový se mění. Potřebuji nějaký peníze asi, kamaráde. Tak a bylo by fajn, kdyby nechodili doleva, no už, ale... Toho se asi nedočkáme. Chtít můžeme. Hele, vy kam chodíte? Jednoho aspoň tady naverbujeme. Nemůžu utrácet peníze. Kůň je unavený. Všichni jsou unavený. To je hrozný. A už to na nás jde. Už se to na nás valí. No, pár jsme jich zabili. Dobrá. Ty kraby jsou nepříjemní a je musím sejmout. Oh, čtyři tam jsou, nebo kolik jich tam je? Ideálně by bylo, abych jich měl víc na... Ježíš, on může dvakrát? Si já srandu, ne? Ne, to byla blbost. Dobrý. On má brnění, ten hnusák velký. Oh no, on má na hlavě nějakou čepičku. Nebo co to je?
Au. Ne, už já jsem byl otočený na druhou stranu. To nebylo dobrý. To bylo blbý. To bylo hodně blbý. Jsem byl zrovna otočený na druhou stranu. Ale aspoň se můžeme stáhnout tady hnedka za druhou radu, to je fajn. Bojujte, rytíři, bojujte! Blesky na ně! Tak. Kolik já mám lučišníků těch rytířů, protože já vyšlu protiútok na ten portál. Snad dostatek. Dobrá. Útoku jsme zabránili. A teď vpřed. Vypadá to, že tu máme nějaký lučišníky. Tři. Asi máme dost. Dobrá, vpřed útok a pojďme ještě postavit tohle zpátky. Krásný. Máte oba, máte penízky? Máte penízky. Super. Tak jo, pojďme tohle to sklidit. Teď budeme mít v noci klid, respektive přijde asi ta vlna těch malých šmejdů, že jo, po zničení toho portálu, to jsou taková, jakože aby se neřeklo, něco pošlou, tak v pohodě. A dobrá, tady tohle to nebudeme sklízet, to oni by nedošli asi ani tomu, protože ten portál zničíme relativně asi rychle teďka, tak. A pak snad už by měl být poslední, nebo ještě, jestli tam je ještě ten malej doprčic. Tak. Ne, už je to poslední, super. Au, mé peníze. Ne, oni mi vzali všechny peníze. To nebyl dobrý nápad. Tam jezdí takhle dozadu. Já myslím, že už mám nabito, totiž. Už mají plno, OK. Já totiž myslel, že už mám nabito. A ono ne. Já jsem neměl nabito. Ty kočky jsou tady tři už. Ty se fakt množej. Oh my god. Co se děje? Máte peníze? Ty vole. To není špatný. To vůbec není špatný, ale... Jsem. Ještě tady jeden keř, ne? No jasně. Není tady kanec někde? Jak se tohle tahle sranda aktivuje, nebo už jsem to aktivoval? Nevím. No nic, tak jdeme zpátky. Musíme tam... vyšlem bombu už asi. Teď už je klid, tak vyšlem bombu, tyjo, jestli máme peníze. To bychom mohli, jestli to stihnu vůbec dojet. Potřebuji bankéře možná. Tenhle portál... Ty vole, kde jsi to vzal? Hezky ty. Hezky ty. No, vždycky překvapej. Zimě o to víc. Ne, on už je zalezlej. On už je zalezlej. No to nevadí, peněz máme dost. Tak pojďme poslat porta, teda pojďme poslat, nebo koupit bombu, objednáme. On to přiveze, Amazon. Tak, odpočinci, koníku, nehrozí žádný nebezpečí, pač na nás nikdo útočit nebude, nikdo jako nebezpečný. Musím teda říct, že mají fakt promakanou tu hru do detailu, že když tady stojíte na té farmě, kde jako by teče voda, a ten kůň hrabe, tak teď to teda slyšet není, doprčic. Ale bylo to slyšet, přísahám, bylo to slyšet, že to čvachtalo. Okej, okay. No. Tak jsem si říkal, že to mají super, že to bylo,
to mají takhle dobře propracovaný. Chom mohli odemknout toho Hermita za ty peníze, ale to asi je jedno teďka. Tady bude nějaký peníze od vás? Je, vy máte peněz, Soši, vy jste bohatý, to je krásný. Tak, problém je, že já si vpravo nemám teďka žádnou ochranu obranu, co? To je taky jako takové nepříjemné. Teď na nás bude normální vlna, což bude docela blbý, musíme nějak stihnout. Musíme tam stihnout dojít, než přijde ta vlna, to by bylo fajn asi. Tady je to nějak probouraný, zbouraný, není. Tohle by bylo fajn sklidit, ale ono to ještě není úplně na maximum, co to může být, tak to zatím necháme bejt. Ty bobule tady bychom mohli, ale to je strašně daleko, oni než tam dojdou, to by trvalo. Já vlastně moc se dá možná postavit, oni nejdou až na začátek, že jo, ty farmáři, jako do hradu. Oni jdou na nejbližší farmu vlastně. Takže teoreticky, když si postavíte farmu na okraji, tak tím vlastně umožníte těm farmářům rychlejší nějaký jako tyhle ty obchůzky na ty keře. No tak teď jsme už u portálu, já doufám, že z toho nevyleze vlna dřív, než tam my zalezeme. Dobrý, uf, stihli jsme to včas, už se stmívalo. Doufám, že nepůjde tady v tomhle, ta vlna, to by bylo blbý. Tak jo, tak jdem. Máte plno zdraví? Máte plno zdraví, dobrá. Tady je dobrá hudba, tady by to připomíná ta hudba trošku Dead Cells. Ty klávesy tam. Jsou dost podobný. Tak, zmasakrujte to, kolik ještě zbývá, ještě by měl být potom jeden, ne? Teoreticky. Ano, tady ještě jeden a pak už by měl být konec. Jo, tam už je závěr asi. To dobývání, to samotné dobývání toho velkého portálu, jakoby tady uvnitř, to už je takový jako jenom... Jakože... jako nezbytnost, jo? Nebo není to už žádná výzva, není to žádný jako hardcore nějaký boj. Fuky salvy. Což jako na jednu stranu asi je v pohodě, na druhou stranu ono větší výzvou je samozřejmě to samotné jako přežití. Přežít vůbec a dostat se na ten závěr. Dostat se do toho portálu. To je větší výzva než samotné zničení toho portálu. Otázka je, jaký by to bylo, kdyby to bylo třeba naopak. Kdyby ta výzva během těch nocí a těch vln nebyla tak značná, tak velká, ale naopak tady to samotné dobití toho portálu by znamenalo mnohem větší nějakou výzvu, nějaký boj. Tak, hráli jsme 37 dní, wow. Zabili jsme 2881, to jsme jich fakt zabili tolik, to je divný. Vlády dvě, jasně, coins, archers hired, dobrá. No, takže je hermit, je pejsek, všechny jsme zachránili, je to krásný. Tichu, jsme zase tady. Hurá, všichni se radujou. Počkejte, nechte jim ty peníze. Dobrá, tak tím jsme tady teda zmasakrovali teleportál a ten ostrov by měl být dokončený, ne? Jakože nic zásadního se nestalo.
portál zničen, tak my se můžeme vrátit. Ještě nebo musíme vrátit, tady tohle to potřebujeme dobudovat. A tohle zničit, tyhle ty dva máme ještě na pořadu dne. Ale to já asi se vrátím až bude léto, až bude jaro, až nebude zima. Protože tahle hudba je pěkná, je fajn. Protože teďka já tam budu muset obnovovat ty zdi, že jo, oni jsou všechny zbořený a to bez peněz bude těžko. Takže takhle, tady to asi takhle už jako necháme. Tady teoreticky můžeme vybudovat tu farmu, ale to je asi zbytečný, no, už. Já to tady spíš takhle jako přečkám nějak, abych mohl pokračovat pak dál. Ty kočky jsou tady už 4. Ne, to je pes, okej. Okay. Jedna kočka, druhá kočka, třetí kočka a pes. Boha, ne, 4 tam jsou. Počkej, tam 4 nebo 5? 1, 2, 3. Ah, co to tady je? Tady si někdo otevřel chovatelskou stanici nebo co? Tak, nějaký peníze máme, dobrý. Nasadíme tady sklizeň keřů. No a musíme čekat, no, než zima odejde a skončí. Jakmile nastane obleva a začnou vykvétat první květiny jara, nalodíme se, dokončíme loď, nalodíme se vším, co to půjde, a vyrazíme zpátky na ty, co, čtvrtý, pátý ostrov a doklepneme to, protože mě teďka zbývá ještě asi 7 dní zimy a to bych tady trávil docela hodně dlouho ještě času, tady mimo na natáčení, respektive během natáčení, protože furt nahrávám, už to má 3/4 hodiny ta epizoda pomalu, takže to nějak se stříhám do něčeho kompaktnějšího a pak ještě nás teda pravděpodobně bude nám bude zbývat jeden díl z tohohle, já si nejsem úplně jistý. Tady nám zbývá jeden portál, takže jo, tady dva portály, jo, tak to možná bude chvilku trvat, no uvidíme, jestli to třeba udělám mimo, protože tohle to není tak zajímavý. Ty portály tam jako ničit, to známe už, víme, jak to chodí, a takže spíš jako nějak zrychleně to doklepnout. No ale pro dnešek to bude vše, já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tuhle epizodu ze hry Kingdom Two Crowns DLC Northlands a naše putování s Vikingy se blíží ke svému konci, ještě 1-2 epizody možná, uvidíme, jak to půjde, a završíme tuhle cestu zase našem království, dokud opět se nevydáme na další. Pro dnešek je to ale skutečně vše, vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video, a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.